Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího tutoriálu. Je to dneska 44 nebo 43, teď se nejsem jistý. No a každopádně dneska budeme kreslit jeden z požadavků na YouTube, který byl od, já se musím podívat, kde to bude. Jsem si totiž nikam nenapsal to, co budu dneska říkat. Protože obvykle mluvím z patra, ale bohužel opravdu přes dívky si z patra nepamatuju. Takže se musím podívat. Podívám se. AmazingCrafter.cz. Takže ten mě poprosil o to, jestli bych mohl nakreslit stromy. Takže ano, tady ty stromy máš. A jsem ti to psal i na YouTube, že je budeš mít na dalším videu. A další video je právě tohleto. Takže dneska si ukážeme, jak se nakreslí jednoduchý strom. Použijeme u toho dost efektů z Photoshopu. Právě proto jsem natáčel dneska, jestli si všimnete, tak jsem natáčel vlastně celou obrazovku, celý monitor. Nenatáčel jsem jenom část, abyste právě věděli, jaký nástroje používám, co se používá. A taky samozřejmě jsem se snažil občas nějaký edit na nastavení těch štětců a první věci vytáhnout do tohohle okna, abyste věděli, co jsem nastavoval a co jsem měnil. Jako vždycky začínáme úplně stejně, je to prostě základní předkres. Já jsem si vybral dvě B tuška, což je jeden ze štětců, který je na výběr ve Photoshopu. Je to vlastně dá se říct taková měkčí tuška, dá se s ní udělat i silnější obrys. Takže se s tím dá normálně pracovat. Vidíte, že já s tím tady pracuju taky tak, jak potřebuju. Ty tady zrovna tu tušku vybírám, když jsem pracoval štětcem a už tu tušku mám vybranou. Nastavuju nějakou velikost, tvrdost a pak už s tím normálně pracuju. Jednoduchá věc, nakreslíte strom, to vám snad vysvětlovat nemusím, já myslím, že kořeny, kmen, větve, rozvětvení už dokážete pochopit sami, jakým způsobem to funguje. Samozřejmě začínáme od spoda, kvůli tomu jsme se dokázali rozmístit podle kmenu korunu toho stromu. A zbytek už vlastně potom nakreslíte jenom tu korunu stromu, snažte se ji naznačit a rozdělte si ji na jednotlivé části. Nejlepší by byly takový nějaký kružnice, abyste věděli, co bude vepředu, vzadu a uprostřed. Je to jednoduchá odpověď, proč tohle to dělat. Je to kvůli tomu, že vlastně až budeme dělat listy, tak budeme dělat tři vrstvy. Budeme vytvářet tři vrstvy v tom Photoshopu a z každá z těch vrstev bude mít jakoby stejný štětec, bude se barvit stejně, s tím rozdílem, že barva bude tmavší v té zadní části, vlastně v tom jakoby pozadí toho stromu. Tož budou ty listy nejzdálenější od nás, které jsou samozřejmě ve stínu, který vidíme jakoby ve stínu těch té koruny vepředu, v tom popředí. Pak jako tu prostřední linii, která je jakoby uprostřed toho stromu, kterou jste mezi větvema a tak dále, a pak samozřejmě to popředí, na který hledí naše oko. Tady vidíte, že jsem občas testoval nějaký ty štětce, co to dělá, co jsem potřeboval. Samozřejmě to už patří k tomu, určitě si všimnete toho, že jsem se občas vracel, hledal jsem něco, protože ne vždycky si vzpomenu na to, kde přesně co je to, co potřebuju. Teď jsem to řekl, zrovna zkouším to listí. A netuším, jak dlouho teď to budu tady vybírat, asi myslím, že chvilinku jenom. Pak už jsem si vybral právě jednu normální klasickou barvu, nějakou červenou, myslím, že jsem tam snad vybíral 16C, asi červenou, teď už si nejsem jistý. To je jedno, každopádně můžete si brát jakou korunu chcete, ano, jakou barvu koruny tý chcete, akorát doporučuji vybrat jednu tu samou barvu okatiny odstín, až budete dělat ty zadnější části a podobné věci. Tak teď jsem začal kreslit tu korunu. A jestli chcete, aby byl váš strom co nejreálnější, určitě si vyberte nějakou fotku nebo něco podobného, z čeho budete brát inspiraci. Je to dobrá věc kvůli tomu, že vlastně uvidíte, kde je popředí, kde je pozadí a podobné věci. Je to hodně dobrá věc, protože vlastně to oko si na to jakoby zvykne a příště už vám to nebude dělat takový problém tohle to vytvořit. Takže to určitě zkuste. Tak vidíte, že jsme si to akorát rozdělili na ty části, jak jsme se o nich bavili. Teď se budu za chvilku pouštět do té koruny. Ještě předtím, než se zapustím do toho samotného kreslení, k čemu už se už asi nevyhnu, teď jak budu mluvit, ale to nevadí, tak bych vám chtěl teda ještě dodatečně popřát novej rok, vlastně nedodatečně, vlastně s předstihem, a určitě i moje přítelkyně, která tady sedí vedle mě, vám přeje novej rok. Tak určitě krásný novej rok a všechno dobrý do toho nového roku a snad se vám bude dařit líp, pokud se vám doteď nedařilo zrovna nejlíp, třeba i v tom kreslení, tak přeju, ať teď v tom novém roce se vám daří co nejvíc. Tak jo, takže to přejeme spolu, abyste měli spoustu úspěchu, hlavně to sebevědomí, abyste se nevzdávali a hlavně, aby pro vás rok 2013 byl úspěšnější, než byl rok 2012. V nejlepším případě, aby pro vás byl vrcholem vaší kariéry a pak už se to drželo pořád jenom na tou hladinu toho úspěchu. Takže teď už se dostáváme k tomu stromu, teď už se vidíte, že jsem začal dělat to pozadí. Tady jde v podstatě jenom o to, že nastíním
kde ty listy budou, protože víceméně tady tohle moc nevidíte na tom stromu, je to vlastně víceméně jenom pozadí, vy se koukáte zepředu, takže není to špatný umístit to někam tam, kde ty listy většinou vyrůstají, někam pod ty větve. A potom vytvořit další tu vrstvu, jak jsem říkal, to je ta prostřední linie, kterou vlastně bude o něco světlejší. Tady to vidíte, že ty listy už jakoby víc získaly tu barvost, víc ty sytosti a díky tomu jsme získali ten objem toho 3D, který to teďko, právě teďko vidíte. Takže já se omlouvám za malý vyrušení, takže můžeme pokračovat dál. Já nevím, kde jsme teďko skončili. No to je jedno, teďko děláme v podstatě tu prostřední vrstvu, jak jsme se o ní bavili a budeme prostě přidávat už potom jenom tu hlavní, na kterou se teda jakoby díváme. Potom přidáme ten kmen. Určitě by možná někteří z vás namítli dělat nejdříve ten kmen. Já jsem si vybral tuhle nejdřív tu korunu právě kvůli tomu, abych věděl, kam až ten kmen sál, abych se zbytečně s tím nemusel vykreslovat detailně a tak dále. I když to samozřejmě budu trochu víc zajíždět s tou hnědou barvou, s tou detailnější barvou trochu dál. Ale i tak je potřeba aspoň vědět, kde to tak bude přibližně. I když by ten samotný nákres předkres pomohl dost. Já si myslím, že přece jenom bude lepší, když si to nakreslím, tak jak jsem to dělal já. Nemám nic proti tomu, když to budete brát jinak, je to váš postup, vaše kresba, takže to určitě ujdete tak, jak sami budete chtít. A budeme pokračovat teďko, myslím, tím kmenem, pokud se nepletu. Tahle ta práce, tohle všechno vlastně spočívá jenom v tom, že víte, která vrstva je kde. A doporučuji používat hlavně logiku. Prostě klasicky jenom logiku přemýšlet u toho, co vidíte, co je vzadu, co je vepředu. A nemůžete se splést. Prostě kdybych kreslil pohoří, dal bych ho samozřejmě za ten strom, což by bylo asi v podstatě pozadí. A kdybych kreslil něco, co je blíž, dal bych to před ty hory, ale za ten strom a tak dále a tak dále. Já si myslím, že tím s tím snad žádný problém nebudete. No, nepředpokládal jsem to jakoby za nějaký problém, takže jsem to nedával do samotného videa. Abych vám ukázal, kde přesně ty vrstvy budou. Tady jsem se spíš zaměřil na ty barvy, na tyhle ty věci, ale myslím, že hnědou dokážete vybrat sami taky a nějakou tu barvu podobnou a podobné věci určitě taky. A nastavení štětce tam myslím, že někde bylo. Určitě se na to podívejte, pokud to tam nikde neuvidíte, můžu vám to nastavit, můžu vám to teda ukázat ještě v popisku videa, ale myslím si, že to je zbytečný, protože tam tyhle ty štětce jsou nastaveny už vepředu v Photoshopu samotný. Když totiž projdete ty jednotlivý štětce, v tom nastavení vlevo nahoře, vedle toho štětečku. Když to rozkliknete, tak tam máte vlastně veškerý štětce, který Photoshop obsahuje, plus ty, které nejsou zatím otevřený, protože tam si otevřete takový malinkatý kolečko a u toho kolečka vlastně uvidíte další názvy těch štětců, ty jednotlivých stylů štětce, například mokrý, vlhký a tak dále a tak dále. Prostě to se potom rozklikává a tam jsou další štětce. Takže to znamená, že ty štětce, které teď používám, dejme tomu nějakých 20-30, jich tam asi je na výběr. Tato je jenom z toho základního setu, z toho, který se vytváří nákresy, předkresy a kresba. A samozřejmě pak je tam ještě další štětce, který se potom vytváří další a další a další, ale samozřejmě musíte vědět, na který štětec k něčemu slouží. Takže až my teďko doděláme ten strom, tak u tohle videa budu dělat ještě pozadí a myslím, že to budu dělat i nějaký mraky a takovéhle věci, i nějakou tu trávu okolo toho. Tak to tam určitě ještě uvidíte, takže kdybyste to nestihli nebo něco, tak se to určitě přetočte na chvilinku. Video je zrychlený 4x, takže trvá 15 minut, takže si dokážete spočítat, že celkově ta kresba trvala hodinu. A kdybych z toho vystříhal asi ty nepovedené scény, tak bych se vešel snad do těch 40 minut. Nebo 35, kdyby se to opravdu dalo stihnout. Není to nic těžkého, vidíte v podstatě, že používám jenom jednoduchou barvu a celkem asi dvě nějaký různé techniky, jenom stínování a kreslení těch větví možná. Teď tohle, jak jsem dělal ty větve, tak to bylo taky, vlastně to bylo taky dělaný tím. Taky tím štětcem speciálně to bych taky nekreslil já, protože tady tohle by mě asi trvalo trochu díl, kdybych to kreslil na mé štětce nebo vodovýma barvama. Bylo by to asi trošku těžší práce, protože přece najít takovýhle nádech té barvy, najít tohle tu přírodní barvu je dost složitá práce pro člověka, který to v životě nedělal a já nejsem zrovna člověk, který by den co den seděl vlastně vlastně v ateliéru a kreslil, takže pro mě by tohle bylo trošku komplikovaný, takže prostě proto jsem si vybral, že tohle všechno udělám tak, jak to tady vidíte, vlastně pomocí toho Photoshopu, který jak vidíte je vlastně superový nástroj, co se týče té digitální kresby. Takže tady se vlastně dostáváme už pomalinku, dá se říct, k cíli, protože jako jsme právě dodělali nebe, zmenšíme ten strom, aby tak nezabíjel vlastně celou tu plochu.
okolo toho. A přidáme nějaký ten trávník, jako se budou přidávat ty mraky. Teď jsme si to jako jste zrovna mohli postřehnout, jak jsem si tam vybíral zrovna z té rychlé tabulky na to kolečko, tak tam jsem právě vybíral zrovna ty nastavení těch štěců. Tady si vybíru nějaký ten liquid water, nebo jak se to jmenuje, a s tím vlastně vytvoříte ty mraky jednoduchý a pomocí gaussovského rozmazání jsem potom ty mraky rozmazal tak, aby vypadaly v tom nebi, protože jsem kdysi uměl techniku toho, jak se ty mraky vytváří, někde jsem ji četl na internetu, jak se ty mraky vytvářejí, ale za boha jsem si už nemohl vzpomenout, jak se to dělá, takže jsem to nakonec vymyslel tak, že jsem to udělal jako gaussovským rozmazáním, prostě jsem to roztáhl tak, aby to nebe získalo ten nádech toho bílého barviva a nechal jsem to tak, protože teď tady budu snad možná tak 5-6 minut válčit s tím, jak se to dělalo, nespomněl jsem si, opravdu ne. A to samý potom bude i s tím trávníkem, když jsem se jako rozhodl prostě pro tu jednoduchou variantu, kdy jsem to jenom naprskal zelenou a pomocí zase speciálního štětce upravil tak, aby to vypadalo jako trávník. Tady vlastně teď vidíte ty moje zbytečné pokusy, tady se opravdu nevedly. No, takže to asi bude chvilku trvat. Jinak, jak už bylo řečeno v rozhovoru s Rian Dier na jejím kanále, tak jak jsem říkal, dojedeme teď asi tu 50 ty tutoriály kreslení, pak se na chvilinku zastavíme u kreslení, protože teď se hodně zajímám a pracuju v animaci a byl bych určitě rád, abych vám tu animaci mohl předvést, abych vám to ukázal, jak se v tom dá dělat, protože animace je, dá se říct, další krok v kreslení. Samozřejmě ne vždycky, že někdo rád prostě obrazy a tak dále. Jako nemyslím tím, že bychom přestali kreslit, to určitě ne, ale určitě bych tak jedno, dva nebo tři videa věnoval tomu tutoriálu v kreslení v programu Toon Boom Animation, kterým vlastně bychom mohli dělat nějaké jednoduché animace, vyzkoušet si to, ukázat si, jak to funguje, protože někdo prostě má rád, když se to hejbe, někdo prostě nemá rád jenom tohle z toho prostě kus říznutého něčeho nakresleného, co se nehejbe, nežije to. Takže to si určitě taky ukážeme, já doufám, že proti tomu nic nemáte. A dále tam budeme ještě samozřejmě bavit se o tom dračím doupěti a určitě bude ještě nějaká ta srovnávačka, která bude taky někdy koupit sněžko. Tady už vidíte, jsem začal dělat na tom trávníku, takže s tím nebem jsem se tam už na to vyprnul, protože jsem si říkal, že už to asi nemá fakt cenu. Teď budou zase další pokusy omily ještě s tím trávníkem se vytvářet. No. Koukám, jak jsem to opravdu teda testoval dost dlouho, protože ten čas letí. Takže mi to muselo pořádnou práci. Zase jak vidíte tady to prostě o těch vrstvách, že teď jsem zrovna vytvořil tu světlou vrstvu, která je úplně v popředí. A nevěděl, nebyl jsem si jistý, proč to mám tak strašně světlý. Že vlastně vidíte ten trávník a v jeho mezerách jestli vidíte takovou tu bílou barvu. Ne, já jsem si myslel, že to bylo v nastavení štětce, takže jsem ten štětec projížděl, furt jsem hledal, v čem by to mohlo být, furt jsem ho nastavoval, přenastavoval. Nakonec jsem se rozhodl, že bych to mohl předělat jakoby na slámu, takže jsem si vydal Dark Light, jako to tam vidíte vlastně. A to byl, byl takový jednoduchý přechod, ale chtěl jsem vytvořit, jakoby, že by to vypadalo jakoby slám a byl by to jakoby v obilí ten strom. Nakonec jsem si to rozmyslel, udělal jsem tam ten obyčejný trávník, protože jsem se s tím nemohl nějak poprat s barvama, takže mi to prostě nějak nesedlo. Ale jak se říká, když dostane člověk citrony, tak si má udělat z toho citronáru, že jo. Takže jsem se na tom nakonec vyprdnul úplně kompletně a udělal jsem ten trávník zase zelený tak, jak měl být původně, protože mi to přišlo jako nejlepší způsob. Než se tam s tím zbytečně babrat něco, než bych se mi to povedlo, bylo by to zbytečně natažený video. Takže jsem se vrátil zpátky k té zelený. Ale ten, co jsem hlavně chtěl říct, bylo to, proč mi tam byla tam bílá mezera. Protože když si všimnete rozdělení těch barev, jak je ta levá tabulka, jak jsou nástroje ve Photoshopu, tak tam máte tu hnědou barvu. A to je barva popředí a pak je tam barva pozadí, to je ta bílá. Takže proto tam byly ty bílé mezery, protože ten štětec bere barvu i z toho popředí, i z toho pozadí a míchá je mezi sebe, aby vytvořil jednoduchý přechod nebo tóninu mezi nima. Takže pak jsem nakonec zjistil tohle z toho, změnil jsem tento, dal jsem do popředí tmavší, do pozadí nebo obráceně, teďko se nejsem jistý, a udělal jsem tu trávu úplně jednoduše. A celkově si myslím, že to vypadá moc dobře, tak jak jsem si představoval na začátku. Takže tady jsem to právě zkoušel jako blázen furt s tím vymyslet, proč to nešlo. Ale nakonec se mi to teda povedlo tak, jak se to povedlo. A myslím, že to byl asi nejlepší způsob, kterým jsem si mohl vybrat. Nakonec jsem s tím spokojený, protože tady se mi to zbytečně začalo komplikovat právě kvůli těm kořenům. Tady jako vidíte, jsem tam zbytečně kumoval jako šílený. A nemohl jsem za boha přijít na to, co prostě mi tam nefunguje, co mi tam nehraje. Nějak jsem to nemohl najít. Ale nakonec jsem se s tím teda nějak popral.
Takže tohleto video bylo, jak jsem říkal, zaměřené na ten strom, který ten člověk po mně chtěl. Já doufám, že video, že s videem je spokojený. Doufám, že to bylo dostatečně vysvětleno, jak to funguje, jak to je jednoduchý udělat. Ten strom se dá nakreslit během pár vteřin. Černobíle bych ho nakreslil během minuty, během dvou minut. Co se týče ty barvy, je to v podstatě jenom pár přechodů, pár motivů a pár jednoduchých technik, které se využívají v Photoshopu. Takže na tom nic těžkého opravdu není. Já doufám, že teda je spokojený ten člověk, doufám, že i vy ostatním vám se to líbí a že to budete moct nějak použít. Doufám, že se vám to video líbilo, já se s váma pomalinku budu loučit, protože video už se blíží ke konci. Takže přeju vám hodně úspěchů, hlavně abyste byli spokojení a šťastní a hodně úspěchů do toho kreslení. Mějte se krásně a přeju vám nádherný, ještě jednou nádherný nový rok 2013. Mějte se.